tvrdá chemická cesta, to řeknou všichni znalci včelařství, je slepá ulička. Je to obecně boj proti škůdcům, chemická cesta v zemědělství je vždycky dočasná a většinou se nasazovala, když se předpokládalo, že ten parazit, ten škůdce se zlikviduje na nulovou populaci, na nulovou hodnotu. Jak je vidět, tak varózu už zde máme několik desítek let. Chemická cesta věc nevyřešila, proto se hledají další aspekty, jak varózu tlumit, jak s ní včelařit. A jedna z nich je právě, kromě chemické cesty, ať už tvrdé chemie nebo měkké chemie v podobě organických kyselin, hledání také včelstev, která sama vykazují určitou odolnost proti varóze, a tomu říkáme právě varóa toleranci. Máme včelstva varóa senzitivní, to znamená včelstva, která víceméně umožňují roztoči, varóa destruktor, se nekontrolovaně množit, a pak máme včelstva, která přirozeně si vytvořila nebo vyselektovala odolnost proti roztoči, a tím říkáme varóa tolerantní. Proto v zájmu každého včelaře by mělo být, kromě, jak už jsem zmínil, těch chemických cest potírání nebo snižování populace roztoče varoázy, také hledání těchto odolných včelstev. A tam je šance u každého včelaře, aby pozoroval projevy včelstva ve vztahu k varóze, to znamená sledovat denní spady přirozeně uhynulých roztočů, ty se diametrálně liší včelstvo od včelstva, občas provést smiv včel z plodů a zjistit skutečný stav, jaký je roztočů na včelstvu, a pak v neposlední řadě si všímat také zavičkovaného plodu, zda tam vidí nějaké anomálie. V ideálním případě by bylo v nějakých časových cyklech 2-3 dnů sledovat zavičkovaný plod, a jakmile uvidíme, že buňky, které byly zavičkované, jsou odvičkované nebo úplně jsou vyčištěné, tak právě to může být známka toho, že včely se dovedou bránit, že poznají v zavičkovaném plodu, že je tam samička jedna nebo i více a dochází k reprodukci. Včely tuto buňku dovedou otevřít, plod vykousat a samička nebo samičky, které tam vlezly za účelem provedení reprodukce, tak sice vyběhnou, ale nedojde k té reprodukci, k tomu nárůstu populace. A tady toto včelstvo jsme zjistili, že zavičkovaný plod už ve vyšším vývojovém stádiu má některé buňky jsou odvičkované a nachází se tam částečně vykousané už kukly. Prostě je předpoklad, že tyto otevřené buňky z nějakého důvodu včely otevřely, čistí a provedeme revizi. Na tento se ještě podívám dál. Běžně se toto označuje jako mezerovitý plod, ale právě mezerovitý plod způsobený poruchou kladení matky, to včely čistí již ve stádiu larválním, kdežto pokud včely začnou plod v uvozovkách čistit nebo vykusovat v zavičkovaném stádiu, může se právě jednat o obranu proti roztoči, a to je ten fenomén VSH. Je zajímavé, že včely odvičkují, tady teďka běží roztoč, odvičkují už tu zavičkovaný plod a někdy to takhle nastavují, že to vypadá jako, že je to nějaký hrboplod, ale jako prostě otevřou, nevím, jestli chtějí, aby ten roztoč vyběh nebo vyběhne, že hned nevykusují prostě ten
nedovyvinutou včelu, ten vyvíjející se plod. Plást si vezmeme pro podrobné zkoumání. Pometeme ke zjištění detailů. A některé buňky jsou vyčištěné úplně a některé s odstraňováním včely započaly a někde i zvedli ten otvor, jakoby vystavovali nahoru. Tak se do některých podíváme. Tady včelku odstraníme. Třeba tohleto opatrně odpreparujeme. Ale jakoby nic nemáme, ale podíváme se dovnitř. Tady právě vybíhá samička jedna. Kydám takhle na tu larvičku, kde byla. Podíváme se, co je tam dál. Jedna samička. To je zajímavý, tak tam mi zůstala na tom. Druhá tady vlezla sama, takže dvě tam byly zatím. Takže jo, tady ještě jedna, takže to je třetí. Čtvrtá, jo, jedna, dva, tři, čtyři. Je jich tady více. Ale je zajímavé, že jsou tam jenom ta raná vývojová stádia, ale nejsou tam dospělci, roztoče. Tak to vypadá, že prostě tu buňku opustili. Ne, je tady. Je tady ta zakladatelka, samička, která tady teď běží, ta tmavě hnědá. Čili tohleto jsou čerstvá vývojová stádia. Je pravda, že ta vývojová stádia na ty nedovyvinuté včele, která je bílá, jsou špatně vidět, ale objevili jsme je na ty plošce. Dvě tam jsou ještě, takže celkem tam byly tři ty samičky. Tady začínají vylízat. Buňku, která není včelami poškozená a otevřená. Uděláme také průzkum celého obsahu. Tohle to jsou pouze nějaké svlečky, ale spíš zbytky výtrusu larvy. Myslím larvy včely a v buňce se nic nenachází. I při podrobné revizi. Takže opravdu můžeme říct, že je tady velký předpoklad, že tento jev otevírání
zavičkovaných buněk je spojen s projevem takzvané VSH, což je jeden z dobrých, nebo aspoň za současného stupně poznání v otázce varová tolerance, jeden z důležitých znaků včelstva, jak se brání proti roztoči varová destruktor.